Ahoj, jmenuji se Dr. Z, vy se nacházíte na mém novém kanálu Very Important Games, kde si budeme představovat nové hry, zazpomínáme na staré hry a nevyhneme se i nějakému tomu let's play. Dost ale bylo představování, teď se pojďme podívat na hru, kterou tu máme. Tou je Cook, Serve, Delicious. Je to nová hra, indie hra, nezávislá, před pár dny vyšla na Steamu, prošla Steamem Greenlight, tam ji odhlasovali, je v prodeji, můžete si ji koupit, stojí zhruba 8 euro, což jsou, má nějaký pocit, nějaké 200. Pojďme se podívat, co vlastně je to za hru. Mám tu dvě uložené pozice, první už je trošku rozehraná, vidíte, druhý den. Pojďme se podívat na tu první. Takže tohle je hlavní menu, ke kterému se dostanete po odehrání tutoriálu, ve kterém se naučíte základy této hry. Tutoriál ukazovat nebudu, protože jednak se skládá větší části ze čtení a to je, myslím, že nuda. Spíš vám to vysvětlím v průběhu videa samotného, jak hra funguje a co je třeba dělat. Takže v podstatě jste majitel bystra restaurace a pracujete od rána do večera, obsluhujete zákazníky, vytváříte menu, kupujete nová jídla, kupujete vybavení, již koupená jídla můžete upgradeovat a pojďme se podívat rovnou na jídla, které tu máme dostupné. Vidíte, že jich je opravdu hodně. Některá jsou zamčená. To proto, protože nemám ještě nakoupené potřebné vybavení, abych mohl dané jídlo vařit. Takže podíváme se, jsou tady i nějaké specialitky. Ty samozřejmě ještě nemám vůbec otevřené, to nebudeme řešit. Vybavení. Můžeme se podívat, máme tady grilovací plochu, máme tady friťák, máme tady sporák a další věci, které teda ještě nejsou otevřené, nemám je domčené. Když se podíváte nahoru, vidíte, že mám do začátku 7 500 dolarů, takže můžeme nakoupit aspoň to základní vybavení, které už je odemčené, takže si nakoupíme grill, potvrdíme, friťák, tady sporák, podíváme zpátky, otevřeme si jídla a vidíme, že se nám odemkly už další pokrmy, které byly předtím zamčené. Tak, cílem hry, v podstatě cílem hry, smyslem hry je vytvořit si vaše denní menu, nakoupit jídla a vytvořit denní menu. Denní menu se skládá ze 4 položek, které můžete časem obměňovat. Ale navíc musíte obměňovat, protože jednotlivé položky časem jaksi zestárnou. Lidé už je nechtějí, nechutnají jim a přestávají navštěvovat vaši restauraci. To znamená, musíte stále obměňovat menu, abyste dokázali přilákat zákazníky. My se podíváme třeba hned na to první jídlo. To jsou sopapillas. Je to nějaké mexické jídlo, smažené, posypané cukrem, nevím, nikdy jsem to nejedl, jestli jste to jedli, nechte mi komentář dole pod videem, určitě si ho přečtu. Vlevo, říkáte si, co jsou ty zelené a červené kruhy, ano, tak to je přesně popis toho jídla, jaké jsou jeho vlastnosti. To znamená, každé jídlo má nějaké speciální vlastnosti, které jsou jemu vlastní. Třeba sopapillas mají menurot, což znamená, že s každým dnem jsou čím dál tím méně chtěné. A je tak dobré je často obměňovat. Vždycky je tam hodit třeba na den, na dva a pak zase z menu vyhodit a dát něco nového. Fatty McFats, to znamená, že vzhledem tomu, že to je smažený jídlo ve friťáku, je tam spousta tuku, není to zdravý, tlousnete z toho, takže opravdu to není dobrý. Co je ovšem dobrý, tak sopapillas se třeba dobře podávají během deštivých dnů a tak dále.
Těch značek je tady spousta, jak vidíte, u každého jídla jich je hodně, některý mají, některá jídla mají víc zelených koleček, některá víc červených. Pojďme si sestavit naše první menu. To si ovšem můžeme sestavit, až si koupíme nějaké jídla, že? Takže si koupíme pivíčko, to nesmí chybět, to se hodí vždycky. Po odkliknutí daného pokrmu si můžete vyzkoušet, jak se daný pokrm, dané jídlo připravuje. Tak se podíváme, jak se čepuje pivo. To myslím, že snad umí každý. A když si to vyzkoušíme, přijde zákazník, chce pivo, je to nabídka číslo 1, odkliknete jedničku na klávesnici, podržíte šipku dolů, čepujete pivo a pustíte, jakmile je načepované. Jakmile je hotové, kliknete Enter a nabídka je vyřízena. V tomhle zkušebním módu vám to bude furt házet pivo, takže to nechceme, tak dáme Escape a vrátíme se zpátky. Tak jsme si vyzkoušeli pivo. To je poměrně jednoduché, koupíme a vrátíme se zpátky. A vidíte, už je nakoupeno. Vezmeme si další pokrmy. Sodovka se mi moc nechce brát, protože je poměrně komplikovaná. Je tam hodně možností, ale chci tam mít aspoň dva nápoje, takže koupíme taktéž. Vezmeme si sopapillas. A nebo si je vyzkoušíme, proč ne? Takže tady pan tester si chce vzít sopapillas. Položíme do friťáku, až se začne kouřit, pustíme, zmáčkneme P, položíme na talíř a chce s cukrem, zmáčkneme S, je tam cukr, zmáčkneme Enter a je to hotovo, zákazník je spokojen. Zkoušíme si to ještě jednou, položíme, až se začne kouřit, pustíme, Pčkem na talíř, Sko, cukr, Enter, hotovo. Výborně, to nám myslím, že jde, nepotřebujeme další testování, koupíme. Díky a jdeme dál. Co dál? Co bychom si dali? Hranolky už ne, už stačí, že máme sopapillas. Pečené brambory. To nevypadá zrovna přívětivě, ale zase nám to může dávat velká dýška. To znamená, že si to koupíme, přece chceme vydělat. A ještě aspoň jedno jídlo. Ne, dobře, máme 4. V pořádku. Zbytek nakoupíme, až budeme obměňovat menu. Takže tady si můžete kliknout na své aktivní menu. Vidíte, mám tady nakoupené položky. A tady máte své menu. 4 možnosti. 4 políčka, co tam můžete vložit. Dáme tam pivo, přesuneme tam pivo, limonádu, sopapillas a pečené brambory. Tak, menu je hotové. A já myslím, že můžeme začít náš první den v našem malém útulném bistru. Tak pojďme na to. Ano, je krásný úsvit a začínáme. První zákazník, pivíčko, nalijeme. A to se nám nepovedlo, přelili jsme. Vidíte, že se mu to příliš nelíbilo, je tak průměrně spokojen. Samozřejmě chceme co nejspokojnější zákazník. A sopapillas, panečku. Podržíme, chce s cukrem. To se nepovedlo, ještě jednou. Položíme na misku, dáme cukr. A je zákazník spokojen. Další sopapillas. Sopapillas jsou velmi oblíbené. Musíme počkat, než se začne kouřit z friťáku. Ano. Položíme cukr. Zákazník spokojen. Máme kombo. Zasekl se nám záchod. Musíme ho spláchnout. Umýt si ruce. A pečené brambory. Ty se prve vaří, vidíte, musíte počkat, až se ta barva změní na takovou modrou, tyrkysovou. Pak potvrdíte znovu jedničku a můžete připravovat dál. Takže chce to se sour cream a s cibulí. Výborně, spokojen. Pivíčko, není nic lepšího, než si dát po ránu jedno vychlazený. A máme tady další bramburky. Bramburky můžete vařit v podstatě všechny 4, pokud se vám sejde tahle objednávka. A je tady špička, to se nám nelíbí, sour bacon a onions,
záchod, spláchnout, umýt ruce, pití, co chce, large cola. Žádný led. A zkazila se nám jedna objednávka, to jsem nechtěl. Sopa pijas, bez cukru. A máme tu pití, medium iced tea s ledem. Dáme tam led, díky, na skvedenou. Sopa pijas s cukrem. Naschle pivíčko. A další objednávka se nám nepovedla. Přelil jsem pivo, já jsem hrozný. Malá kola bez ledu. Medium čaj s ledem. Vidíte, proč jsem nechtěl dávat to pití, protože je to příšerné. A další objednávka se zkazila. Brambory pečeme, záchod se nám zase to spláchneme. Umyjeme si ruce a jdeme dál. Čtyřka, další pití. Co chceš? Velkou kolu bez ledu. Tady máš. A brambory. A to se moc nepovedlo. Takže sejra, máslo, čips, slanina, cibule. Díky, spokojen. Sopa pijas. Chce s cukrem. Ta špička je vždycky nejtěžší, protože vám tam přijde tolik zákazníků, že opravdu nevíte, co dřív. A přel jsem pivo. Neskutečný. A pokud k tomu ještě komentujete, je to výborný, nezapomenout umýt ruce. Pivíčko, jasně pane, tady máte jedno krásně načepovaný. Za každý den jsou dvě špičky, takže si užijete opravdu hodně zákazníků. Ještě kousek, ano, výborně, máme dvakrát kombo, což není moc úžasné. Už se nám začíná stmívat. Takže máme pití, velká kola s ledem. Hned to bude, panečku, tady máte led, naschledanou, zase ucpaný záchod, umýt ruce, naschledanou. Pivíčko. A je. Už je pěkná tma, teď by za chvilku měla přijít další špička, kde nám to bude. Já zavalí zákazníci a nebudeme vidět, co dřív. Medium voda. S ledem. Výborně, vynést odpadky, šipka nahoru, šipka doprava, šipka nahoru, šipka doprava a je to umýt ruce, pití, malá voda s ledem, záchod, trojka, brambůrky, tak co si dáte k brambůrkám, to se dozvíme hned za chvíli, tady pán jde asi z práce a špička, medium kola s ledem. A to máte, trojka, co na brumburky, sýr, máslo, slanina, díky, naschledanou. Limonádu nevyřídím, to nestíhám. Brumburky vyřídím, sopa pijas vyřídím. Chcete s cukrem? Není problém. Není problém. Dvojku dáme pec, čtyřku, sour cheese a onions. Jedničku ještě stihneme, ano, stihneme. Bez cukru, díky. Trojku stihneme s cukrem. Jasně, čtyřka. Dvojku musíme stihnout. Sauces a onions. Jedničku, pivíčko. Přelili jsme, to nám zkazilo asi celý kombo. Pan chce na to cukr. Brambůrky dáme pít. Pivo ještě jedno načepujeme. Přelili jsme, neskutečný. A další brambůrky, čtyřka je hotová, co na to chce, jenom máslo, to mi vyhovuje. Takových zákazníků by to chtělo víc. Jednička, dáme pít brambůrky, trojka hotová, dáme na to sýra. A to je všechno. Dvojka, vyčistíme záchod, umýt ruce, jednička, co na to chceš. Sýr, sour cream, výborně, trojka pec, brambůrky dáme. A sopa pijas uděláme zatím, bez cukru, výborně. Tady máte trojka brambůrky, co na to chcete, sýr, sour, máslo a slaninu, to mi vyhovuje, co chcete. Velký hroznový nápoj s ledem. Dvojka. Spláchneme, umýt si ruce, jednička, další pití, médium voda s ledem.
a vynést odpadky. Šipka nahoru, doprava. Umýt ruce a poslední pivíčko dne. Fuj, jako chápu, že pracovat v pohostinství je fuška, ale že to bude fuška i při hraní hry, to jsem opravdu netušil. Takže obsloužili jsme 49 zákazníků, z toho 39 objednávek byl perfektních, 6 průměrných a 4 se nám nepovedly. Dýčka jsme zatím nevydělali žádná, protože nemáme tu nádobu na dýška. To je jeden z upgradeů, respektive z vybavení, které si můžou dokoupit. Nejvyšší kombo byl 9x po sobě perfektní objednávka, což není vůbec dobrý, chtělo by to vyšší. Vydělal jsem $235 a pak je tady tenhle bas, což je v podstatě to, jak moc se o vás mluví, ten zájem o vaše bistro, o vaši restauraci. Čím vyšší je bas, tím víc k vám chodí lidí, tím větší je zájem o váš podnik. My jsme získali 19,5% pozitivní a 2% negativní, což není vůbec špatný. A samozřejmě nechybí podstatná statistika, že jsem 9x spláchnul záchod a vyhodil 10 pytlů z odpadky. Takže máme tady i takové achievementy, jednak vaše restaurace se hodnotí hvězdičkami, jak už to tak bývá. My máme takovou jednu blikající hvězdičku, možná to bude půl hvězdička, nevím, uvidíme. Zatím jsme splnili 2 achievementy, a to získat, nebo respektive mít aspoň 10% pozitivní bas od zákazníků a vlastně obsluhovat, podávat jídla v jednom dni. To se povedlo. Jsou tady další, je tady třeba tento velký 20 dnů obsluhovat, získat 12x perfektní kombo ve 3 odlišných dnech. To znamená, jestli to chápu dobře, nemusí to být po sobě, stačí 3 různé dny. A koupit 6 druhů jídla, pití a tak dále, tady vydělat $100 na spropitném a úspěšně projít inspekcí, zřejmě nějaká hygiena nebo potravinářská inspekce. Pak je tady ještě takový malý detail, chodí vám e-maily, máte vlastně svůj e-mail a do restaurace vám chodí e-maily, ať už zřejmě od zákazníků nebo konkurence nebo různých nabídek. Ještě přesně jsem to nepročítal, ale je určitě možné, že vám tam budou chodit nabídky na různé úkoly. Myslím, že jsem to viděl v jednom videu, že vám přijde e-mail s úkolem, že máte udělat to či ono, a pokud to splníte, dostanete nějakou odměnu. Takže já myslím, že to bude všechno pro tentokrát. A tady bych ukončil své první video. Doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, dejte like, dejte odebírat a dejte vědět do komentářů, co si o tom myslíte, jestli máte třeba nějaké nápady na zlepšení, případně co byste chtěli vidět. A já se těším na příští video a těším se na vaše ohlasy. Jmenuji se Dr. Z. A toto bylo Cook, Serve, Delicious.